Tak jo. Čau. Dneska, tak tady máme první video z Fortniteu. Dáme si asi klasický jednu hru si dáme a zkusíme to co nejlíp dát prostě nějak. Zkusíme to prostě nejvíc tryhardit. Aspoň doufám, že to nebude nějaký jako, že to nebudou tryhardři. Co vůbec říkáte na tuhle sezónu, protože za mě je úplně nejhorší sezóna ze všech sezón, co tady zatím byly. Fakt jako nejhorší. Vůbec nejsou tam žádný ARK, je to prostě jenom nějaký laserovky, které dělají piu a to je všechno. Nejsou tam třeba absolutně žádný, jako náboje nejsou, není nic tam. Prostě jsou tam úplně nejvíc na nich věci. No, samozřejmě na nic, prostě reálně nejsou tu žádný normální zbraně. Jenom pium, prostě na nic. Absolutně za mě zbytečný. Za mě to nemuselo dělat ten update. Mohli nechat úplně na pohodu normální zbraně, ale oni si že jo řekli ne, já jsem dal kámo nějaký podělaný prostě laserovky, které jsou absolutně na nic. Úplně k ničemu. Zkusíme to jít na toho samuraje. Jo. Riskneme to. Poletíme na tu lítací, nevím jak se tomu říká. Zkusíme jen čornout tuhle věc. Zkusíme se na to povede, jak se na to povede to čornout. Tak jo, letíme. Jdeme vyspamovat. Zkusím přeshoudat z toho bota. Počkej, já jsem nějaký Sigma úplná. Tohle je dobrý, hello legendary, nice kámo. Tady tohle, tak to se mega hodilo třeba. Tohle je zatím pecková hra, hele. Zatím perfektní, kámo, nikdo na to mě nejde. Já letím. Jdu na ně, kámo. Já si jdu první meč. Kamarádně nejvíc o té věc je ten meč. Tady nic jiného není. Úplně na nic věci. Jediné co je dobrý, tak je ten meč. Ale ne. Elko, kam musel zdrhnout, že jo. Tady nemohl zůstat, kámo, to je za boka. Oh, shoot. Dobrý. Já letím za ním, kámo. Já ho chci zabít. Pojď, frajere. No, ukaž se. Netuším třeba kam mohl letět, kámo. Ale aspoň můžu vyfajtit tady tohohle. OK. Teď nebudu moc mluvit, protože to budu tryhardit, jo? Tak mě omluvte. Kámo, teď doufat, kámo. Ten payfake bude špatný.
to vezmu. Kámo, dobrý, už můžu zase mluvit. Tak ten byl docela dobrý. Ale teda je docela na nic, že podle mě teď to vezmu. Nemůžu použít, kámo, ty. Bohužel nemůžu použít. Ten hod jakoby. A to já se reálně asi vezmu broku. Nebo já se vezmu ten meč. Ono s ním půjde. Ono to s ním půjde, kámo, nějak. Teď nevím, teď bychom mohli jít reálně. Asi bych šel sem, tam je tady zaručená Legendary česká. Jsem někde slyšel. To je prosím, už tam je, nebo ať ji najdu, kámo. Jinak jak se dneska máte? Já jsem mám dobře, ve škole bylo dobrý. Ale teda jako absolutně nevím, kde se, jako proč někdo nevzal třeba ten medailon. Prostě se mi to, kámo, stává, prostě lidi se asi bojí jít pro ten medailon a prostě ho vzít, že, kámo, tam na někdo naběhne, brutálně se svartne, kámo, a vyspamuje, i když reálně tam pak neletí ani nikdo. To je potom úplně zbytečný. Reálně, oni si myslí, že tam poletí tryhardři a ty další tryhardři, tak si myslí, že tam poletí ještě lepší tryhardři a potom tak z toho vznikne úplná brutální, nevím co, kámo, a nikdo tam neletí. Teď se to vlastně nestane vůbec nic, nevím, co jsem teď vymlel, ale tak to nevadí. Vezmu teda s dovolením tebe, bráško. Jej, kámo, tak... Co se teď stalo? Dobrý, no, se to nějak úplně buglo brutálně, nevím, co se teď třeba stalo. Ale nicméně tady tak by měla být ta Legendary česká. Tak prej nic, no. Tak tady prej nebude, no. Ale každopádně tak teď vůbec třeba nevím, kam půjdu. Hele, počkej, já si jdu pro tohohle. Mohli bychom, jo, půjdeme sám, ať víme potom další zónu a jdem asi fightit. Já ho nebudu brát, jak se zdechnout. Tak pojďte. Frajeři. Tady nikdo není prostě, jáma. Pojď. Běžíme. Pojď, už tady slyším lidi. Dokonce 3 tady střílej, tak to by mohlo dopadnout docela. Jinak doporučuji si stáhnout Croshair X, na to můžete mít takovýhle vlastně custom crosshairy. Já jsem si vybral třeba tenhle. Jo, stojí to 230, mám pocit, může fakt jako je tam mega moc. Můžete si vybrat i kuzor, já jsem si dal takovouhle tečičku. A za mě je to fakt jako peckový, mít takovýhle, ty prostě nudnej, kámo, hlavně. Když máte ten klasický Fortniteovej, tak se vám to vlastně, ty šipečky, tak se vůbec nemůžete soustředit na střed a je to naprosto nepřesný. Jo, a potom, tak vám to bude furt ukazovat ty čárky okolo toho, než to nebude mít takhle samotný, to nebudete mít. Tak potom klikněte do settings, klikněte tady na tu věc a tady si dejte off reticle, protože když vám ukážu, když to zapnu, tak vlastně vidíte, že mám furt ten klasický toto. A teď, když to vypnu, tak to tam nemám a míří se extrémně líp, takže fakt doporučuji, našetřete si na to fakt si to kupte, mega se to vyplatí. Za tu cenu, mega dobrý, třeba o 200% se mi zlepšil aim. Tak jako mega dobrý je to. Já jsem chtěl jít tam, že? Já jsem tady slyšel fighty. Tady je nějaký frajer. Sorry, bráško, to jsem nechtěl.
to bylo moc srabácký, že jo. Ale že já on tady nechávám. Víš co, já si to vezmu. Když si dám biga, vezmeme to autíčko a pojedem sem. Já jedem sem. Dobrý. Tam by mohli být celou tomu. Protože když chci se dostat na tu místu, kde schodí, nebo aspoň když já hraju kámo, děláš si srandu. Normálně, tam vyjet, prosím. Vyjeď tam, dobrý. No, dost často by tam, nebo aspoň když já hraju, tak by tam prostě chodí lidi. A jich tam fakt jako rano. Takže já se to tady hezky jedu. Tak. No, jedem tam. Prosím, ať se stoupat kam nějaký lidi. Počkat. No, zase tohle. Tak. Co tom je? Oh, shoot. Tak tohle je hodně opět, to si pamatuju, kámo, si jsem dal třeba 6 kg, jsem dal tady jednu z toho Tak pojďte frajeři, kde jste? Autíčko. Čau frajere. Neutíkej, vole. To je Elko, kámo. To je hrozný Elko, takovýhle hráč, který se prostě bojí bajky. Takže já ho prostě budu nahánět. Já mám rychlejší, jo, tohle. Mě nezdrží. Nechápu tam, co si myslí. No, jdu po tobě, kámo. To by mě asi nezdrhne, když mám 10 sever. Otoč se. Ne, já tam jsem žil samozřejmě otočit ručně. Jo, určitě to nesnáším, kámo. Kde je? No, já jsem ho tím samozřejmě ztratil. To je peckový. Peček, tak se tam roztekla, tak jsem to trošku vystrajil. Kde? Oh, šuká, někdo tě odbouchnul. Ty máš 62? Ne! Kámo, pojďte někdo na mě, co mi bojej, mám... dobrý. Pojďte, ne? Brosáci, pojďte, frajeři. Víš co? Já na ně prostě nalídnu. Nezajímá mě, ať si říkají, co chtěj. Letím na vás. Frajere, čau. Kde? Tamhle. A moc ze zádu na mě jdete. Tak už jste dobrý. Tak týpeček očividně zdechnul. Odveď tím pádem.
Kam šel tím pádem reálně tam ten? Kam šel ten druhý týpek? A všichni se zároveň někdo hitoval, ne? Kamože mě hitoval? To není normální. Už ho tady vidím. Další. GG, no. Tak kamo, zase zítra se uvidíme asi, hoši. Takže zítra zase zítra tak vám natočím v 7, okolo 7, zítra video. Tak jo, mějte se, zatím čau, hoši.